já jsem někoho, se vás zdravím u nové série ze hry NHL 21 a konečně jste se dočkali. Několikrát jste mi tam psali, ať sakra natočím tu kariéru bije pro, taky tady máte, je to nová série. Natáčel jsem vlastně novou sérii za Quebec Sharks, a takže v NHL budou úplně kompletně nová série, takže kariéra bije pro. Teď se budu trošku víc věnovat než i kariéru hráče ve FIFA, protože to bije pro tady v NHL mě mega baví. Je to dost docela propracované, takže já bych to nějak nezdržoval, pojďme se rovnou na to vrhnout. Takže teďka takhle z začátku bychom tady měli mít videjko vlastně o tom bije pro, takže já vám to tu nechám, nebudu do toho mluvit, užijte si to videjko úvodní a já se vám potom zatím ozvu, no, takže už to pomalinku načítá a máte tady to video, takže si užijte. Já vám to teda budu komentovat. Vyberte si svou kariérní dráhu. Začněte v Evropě, začněte v CHL, začněte v NHL, draft NHL. Zažijte napínavou atmosféru draftu. Sledujte svůj kariérní postup. Plňte výzvy a rozvíjejte se. Průhledová grafika ve hře. Grafika super, můžete mluvit s trenérem počas zápasu. Bojujte o Stanley Cup. A vyhrajte Calder Trophy. BE Pro. Jo, tohle byl takový ten úvod. Teďka se tady ocitneme někde tady v horách, v zimě. Budeme mít vlastně rozhovor asi s nějakým agentem nebo s někým, vůbec nevím. Co jsem takhle viděl na videích? Ne, tak jo, teďka to tady máte. Rozhovor, takže asi to bude něco, kdy vlastně budou mluvit. Jako nějak, prostě asi podle mě předpokládám, že to bude něco s agentem, který nám prostě říká, hej, běž jako prostě hrát, jo? Běž zažít svoji kariéru, něco takového si podle mě myslím. Takže uvidíme, no. Já teda začnu, už vám to prozradím, začneme v Lize mistrů. A tak, no nic. Křestní jméno teda Nikos, příjmení Lukáš, vybrat pozici centr, vedlejší pozice pravé křídlo. Preference ruky levá, vybrat číslo 7, vyberte jméno v komentáři, musím tam něco dát, takže myslím, dáme tam něco tady od NK. Ne od MK, ale od NK. Nikolas, dáme Nikolas. Pokračovat. Já už jsem to bije prohrál jednou, tak ale moc mě to nějak extra nebavilo. Takže už takhle toho hráče nebo toho profíka tady mám takhle vytvořeného, takže váhu trošku zmírníme, bitkař nikdy, necháme to takhle, vzhled necháme tak, jak máme, to nějak řešit nebudu. Výstroj změníme, já mám rád strašně CCM, jako by ty helmy a tak, takže si dáme třeba tady tu CCM Fitlite 3D5. Helmu, dáme si rukavice CCM tady ty, hokejku si dáme, která to vždycky byla, co jsem si dával i v minulém NHLku. Tady tahle sta. Brusle si tam hodíme taky nějaké CC imky. Třeba tyto. A hodíme si tady už jenom prezentace. Gólová oslava. Tu já mám tady tuhle stu. Ta je moje nejoblíbenější. Chování, střelecké styly, dáme sedmičku, jako naše číslo, nebudu to nějak rychle tady, styly bruslení tu jenom tak rychle, něco vždycky poklikám, já nevím ani co je co, takže takhle jakože vždycky rychle poklikám, takhle vždycky jsem to dělal, jo, nějak to tu takhle dáme, vždycky 53, 52 vždycky, jo, tak nějak, a uvidíme, co z toho vznikne za bruslení, a pokračujeme. Uložit, archetyp. Ostrostřelec jako Ovečkin,
Tvůrce hry jako McDavid, síla jako Jamie Benn, všestranný jako Patrice Bergeron, drtič jako Tom Wilson a bitkař jako Ryan Reeves. Já bych dal tady jako Ovečkina, hlavně tu rychlost ty střely, takže tohle tu budeme my. Začneme teda v Evropě, v CHL neboli Champions Hockey League. A přemýšlel jsem, jestli do českého týmu a zvolil jsem český tým a bude to HC Oceláři Třinec. Takže zdravím Dorotu, pokud se na tohle to video dívá, jakožto fanouška, nebo jakožto fanoušk, jako prostě Dorota je fanoušek Třince. Já taky, takže jo, půjdeme za Třinec. Půjdeme za Třinec. Nastavení hry, nevím, proč se mi tam furt ukazuje, vždycky obtížnost se mi pro, dáváme tam hezky. All Star, délka třetiny 10 minut, protože tam bude to střídání. Tady dáme offline kamera v BA Pro Klasika. Pokročila nastavení. Nejlepší ze 7, 5 minut, 3 na 3, 5 minut, 3 na 3, prodloužení. Pravidla nechám tak, jak jsou. Hop. Zahájit kariéru a jdeme na to. Tak, zakládání nové ligy, čekejte prosím, ano, rád, s radostí počkám, hele. Dáme si asi první úvodní utkání, vidíme, koho nám to vylosuje do ligy mistrů. A dáme jedno utkání a potom musím natáčet ještě další videa. Dneska mám takhle natáčecí večer. Tak. A budeme hrát proti nějakému Neman, nevím, co to je za tým, vůbec fakt nevím. Tak. Máme tu. Strom dovedností. Takže si hodíme ostrostřelec. Hodíme si dělovou ránu. Tak dotratíme první naše bodíky a ve specializaci hodíme síla střely. Tak, takže bodíky jsme teďka takhle utratili a jdeme simulovat do dalšího utkání. Nový rozhovor s agentem McKay, takže náš agent bude McKay. Tak a jdeme si s ním pokecat, takže... Čau Nikosi, máš nakročeno k tomu být draftován do NHL. Kam to už bude záležet na tom, jak si povedeš v turnaj? Tak na to vlídni a pořádně se před scouty předveď. Podle mě máš na to stát se celkově jedničkou. Děkuji vám za podporu, Taylore, mám v náš tým důvěru, všichni tomu dáme maximum. Vím, Taylore, že tohle je pro mě docela velký okamžik, moc vám děkuji za podporu, anebo mám všechno pod kontrolou a myslím, že díky svým dovednostem mám potřebnou sebe důvěru. Dáme asi, vím, Taylore, že tohle je pro mě docela velký okamžik, moc vám děkuji za podporu. Jasné, Nikosi, tvá rodina a já ti budeme podporovat. Díky, jako fakt. A průběžně pracuji na své osobní značce, mohlo by ti to otevřít cestu k zajímavým reklamním příležitostem. Díky, že na mě dáváte bacha. To byl teda náš první rozhovor s agentem McKay. Tenhle agent nás asi bude doprovázet po celou kariéru, to tak vypadá. A máme nový rozhovor s trenérem. A tréňa se jmenuje jak? Tréňa Lorenzo Aronson. Nikosi, jak se vede? Chtěl jsem si s tebou promluvit o nadcházejícím prvním zápase turnaje. Chápeš, že je to pro tým velká věc, ne? Tak, buď budeme týmový hráč, to budeme mít dopad hodnocení na oblibu uvedení plus 25. Samozřejmě, vím, že je to pro nás velmi důležité, takže hodlám za sebe vydat to nejlepší, o to nepochybujte. A nebo budeme hvězda a budeme mít oblibu u značky plus 25. Dobře, ale větší starosti si dělám o své výkony. Mou hlavní prioritou je být draftován jako celková jednička. Já bych si na tu hvězdu tak začátku netroufal. Určitě bude obtížné dát gól, takže já bych šel na toho týmového hráče. To rád slyším, Nikosi. Chci, abys pomohl dovést tenhle tým vítězství v dalším zápase. Potřebuji, abys do toho dal všechno. Jasně, cokoliv je třeba, abych pomohl týmu vítězství. Jestli je potřeba právě tohle, nemám s tím absolutně žádný problém. To rád slyším, Nikosi, jsem si jistý, že to všichni ocení stejně jako já. OK. Máme slib, vyhraj zápas, obliba uvedení plus 50. Jasně. No. Tak máme vyhrát první zápas. Vedení teda plus 25. Teda plus 75. Takže trošku jsme si s trenérem potykali a něco jsme si o tom řekli. Tak, nová výzva teda od trenéra Aronson. Vyhraj zápas. Dobré, nebudeme to nějak zdržovat. Vrhneme se teda do prvního utkání. 10-minutové třetiny, 3 až 4 střídání na třetinu. Jdeme na to, máme vyhrát
tým, kde teda to utkání. Třinec bílé drezy, soupeř z Běloruska, červené drezy, co je to za tým, opravdu ještě netuším, ale je to nějaký Neman Grodno Hockey Club, profesionál, tak uvidíme, co je to za tým. Máme teda úkol vyhrát zápas, snad se to povede, ať si to nějaké to hodnocení u toho trenéra, u toho týmu vylepšíme. Neman Grodno Arena, ano, HC Neman Grodno se jmenuje tým. Takže já vás zdravím, tady Jack Rodewald. Pojďme si představit golmany. Vitali Trus v bráně Neman Grodnu. Na druhé straně. Kdo jiný než Ondra Kacetl. Jinak jestli se dívá nějaký fanoušek Třince, což možná asi jo, tak gratuluji k titulu. No a my teda začínáme asi ve druhé formaci, takže pojďme simulovat. A vypadá to, že padne první gol. A prohráváme 1-0. Džubinsky střelil gol. Takže naledeme po minutě. Začínáme teda na pravém křídle. Myslel jsem, že budeme hrát centra. To se takhle nestalo. Ne, já jsem se tam přihlal. O nahrávku jsem si tam to požádal a já jsem ji dostal a pak mi to nahrálo. No, nevadí. Prohrávám už teda 1-0, což není moc dobré na to, že máme ten zápas vyhrát. Jinak já si tam nechávám tady tyhle ty ukazovatele, ať vím, kam se mám přesouvat a tak. Ondřej Kacetl výborně teďka nás podržel, když už pustil první gol. A to vůbec nevadí. Já pevně doufám, že my to utkání otočíme a vyhrajeme. Růžička navazování. Vzali jsme takhle kotouč, Straňas. První střela, Trus chytá. Trus, to je zajímavé jméno, hele. Trus, no, nevadí. Tady asi neměl nikdo štěstí na příjmení, no. Co se dá dělat. Martin Růžička na vazování. Vazování vyhrál. Musil. Zkusíme tvrdou ránu. Bohužel blokovaná. Ještě ale výborná backendovka, ale zase Trus chytá. Ještě, že nemáme úkol dát gol, to by bylo obtížné. Ještě, že máme jako úkol vyhrát zápas, tak snad se povede. Už na ledě teda nejsme. Vystřelili jsme dvakrát. Zatím další gol nepadl. A jdeme na led. Opět nejsme na buli. Což jsem docela rád, protože na těch bulích si moc nevěřím. Hlavně tady je to extrémně důležité, si myslím, protože každá nevyhraná bule nám zhorší hodnocení. Tak já se budu teda hlídat tady to hráče, jak si to tady hra přeje. Máme ale puk. Vítej v lize mistrů, mladej. Dobrá střela. Bohužel nad. Dokonce nám to aj napsalo, chytrá střela, tak za to jsem docela rád. Upojil jsem si tam, podržel jsem ten puk. Výborně, Kaco to. Výborně. Teď už asi na ledě nebudem, ano. Doufal jsem správně. A přesilovka pro soupeře. Milan Doudera střel. Si odsedět 2 minuty za podrážení. Pojď ne, proč to vyjazoval, mi to mohlo nahrát, že jsem si tam najížděl, teďka se rychle musím vracet. Hlavně to nedávej pryč, prosím tě. Dobrý. Já jsem chtěl zkusit jít zautočit. Ale radši vyhodit, udělali to správně, spoluhráči. Tak já vždycky, když získáme ten puk, tak se snažím i v tom oslabení trošku zautočit a vystřelit, aby jsme aspoň udrželi nějak ten kotouč, co nejdál. A třeba i zkusit vystřelit, aby to golman podržel. Teďka můžeme zkusit jít dopředu. Dobrá střela. Bohužel jsem nenachytal brankáře. Jdeme střídat. Správné střídání, trenér nás pochválil.
Nějaké střely jsme tam měli. Zatím docela dobrý. Tak, 4 minuty do konce, zatím stále 0-1 z našeho pohledu. Růžička navazování, nevím, proč se nám furt ukazuje varování offside. Je to docela trošku buklé, nevadí. Navazování prohrané, rak. Stepanov. Co se tam stáhnu k tomu hráči. Tak vy si hlavně hlídejte tam ty ostatní. A budeme hrát další oslabení. Což se mi nelíbí. Aspoň nějaké bodíky za to vypíchnutí. Tak. Doufám, že na to oslabení nepůjdu na led. Tam se mi moc nechce. Doufáme ale, že mi dostaneme gol. Matěj Stránský. Šel ven. A je to gol! V oslabení Tomáš Kundrátek 1-1. Kundrc to tam poslal. Tak to jo. Tak v oslabení to si nechám líbit. Už ale tak hlídejte si ho tam jako. A jdeme zautočit. Ach, špatně mířená střela, ale aspoň ta střela. Tohle jsem právě říkal, že aspoň ten kotouč podržíme na té jejich polovině. Oj, škoda. Nevadí. Hlavně, že stav už je 1-1, že jsme dokázali vyrovnat. Nevyhazuj to, jedeme, já tam jedu s tebou. Škoda, špatně jsem si vyžádal tu nahrávku. Byl jsem tam mezi hráčem. Teďka pojď. Škoda. Škoda, že jsem tam nejel dopředu, že jsem si nevyžádal, mohl jsem jet možná sám. Tak, do konce první třetiny už se na led nedostanu. Ještě šel Petr Vrána na dotrestnou, takže se pak podíváme znovu do oslabení. No, myslím si, že ty fauly nás možná to vítězství budou stát. Jdeme na led. Gol naštěstí nepadl zatím. Fúha. Pojď nahry, výborně. A jedeme. A Milan Dolera. Op, pěkně. Ještě držíme kotouč. A já jsem měl nahrávat, já furt chci střílet, dávat góly a pak to takhle dopadá. Výborně, hoši. Jedeme střídat. Tak. Snad nedostaneme góla. A teď máme přeslovku my. Romanovič šel na trestnou za držení. A jsem na vůli, ojojoj. Zblokovaná střela. Držíme kotouč. Viděl jsem tam tu mezírku mezi betonama. Všichni si tam byli obklíčeni u hráče, takže jsem si říkal, zkusím tam najet a vystřelit. A napad to nebyl docela špatný. Hoši, ne, vy tam střílíte spoza hráče. Škoda, že mi tam zvednul hokejku zrovna. Jeden z těch obránců. Teďka se mi to tam odrazilo nějak úplně divně. Každopádně, ale máme pořád kotouč. Tyjo, to byla taková nahrávka střela, ani nevím, co to pořádně bylo. Vím, že to ale docela zavařilo proti hráčům. Vypadá to, že tam budeme na celou přesilovku. Pojďme se zkusit obtočit a pojďme zkusit vystřelit ještě do Raška. Ne,
Škoda. Teď už jdeme střídat, špatné střídání, no. Já jsem to tak trošku tušil, nevadí. Měli jsme tam tři střely, možná i víc. Zatím ale stav stále 1-1. Zatím vypadá, že bychom možná ten úkol mohli splnit, ale nebudu předbíhat. Růžička opět na vazování, výborně. Vazování růžičkovi jde, kdybych tam byl já, tak dávno všechny vazování prohrané. Troufnu si říct. Ne, on mi to dá zrovna na to, když to mám na backendovku. Když si požádám o přihrávku, tak vystřelí. Výborně vypíchnutí pupu. Pojď ještě tvrdě, dojeď ho. Božko. Dojíždím, dojíždím, dojíždím. Máme kotouč, máme kotouč. Hop. Ružičkovi. Střela, dobrá. Jdeme střídat, jdeme střídat. Zatím mám nejlepší ze všech obranů, to je pravda. Že teďka asi padne gol. Je to tam! Je to, kdo to byl, neukazuje už se, kdo to byl. Ale vedeme 2-1. Soupeř má sice přesilovku, ale vhazuje se u nich. Ale vedeme, vedeme, to je velmi důležité. Škoda, že prohrané vazování, rychle dozadu, rychle dozadu. Výborně, jsme to vypíchli, pojď, jedu, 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 jedu. A, už jsem to neudržel. A pomalu musím jít střídat. Jenom tady takhle vezmu puk, hop. Teď jsem kam jdeš. Nahraju a jdu střídat. Tak, výborná. Jsem to krásně vyřešil. Už se do toho pomalinku dostávám. Teďka tam byla šance. Gernát vystřelil, ano, byl to Gernát. A vyrovnali bohužel. Varivončik. A další přesilovka pro ně. Adámek, sekání. Tyjo, to bylo dobré vyhození. Přímo na mě. No, doražej. Škoda, škoda. Teď zase rychle dozadu. Škoda, že tolik faulujeme, protože oni prostě ty goly dávají z přesilovek. Říkám, kdybychom tolik nefaulovali, tak už dávno můžeme vést a můžeme hrát v klidu hokej. Nemusíme se stresovat s nějakým oslabením. No! Gól! To je neskutečné! Vystřelili jsme to, co tam odrazilo za brána, za záda Truse. Máme první gol v tomto playoff, první gol v naší kariéře, sice takovej haluzovej. Ještě v oslabení. Ty brďo, haha, tak přece jenom jsme ten gol dali. Já už jsem, jak jsem viděl, jak se tam tak odráží v tom vzduchu, tak si říkám, pojď, prosím, spadni tam, ono tam spadlo. Yes. Je to tam, je to tam. První gol a hlavně takový důležitý oslabení a vedeme 3-2, druhý gol v oslabení a další přesilovka, Freiburgs. Nedovolené bránění, takže další přesilovečka pro soupeře. Škoda, tyjo, viděl mě tam. Nevadí. My už máme gól, já jsem to zapomněl říct na začátku videa, ale já chci v každém zápase dát minimálně aspoň jeden bod. Ale dneska se to povedlo. Možná jsem si tam mohl zahrát na tu hvězdu v tom rozhovoru a slíbit trenérovi, že dám gól, nevadí. Teď hlavně už si pojďme udržet vedení, jo? Hoši, teďka už jsem chtěl říct udržet vedení a dělej se 3-3. A zase jenom kvůli tomu, že prostě faulujeme. Já nejsem na tom ledě a vy během toho dokážete třikrát faulovat. Nechápu. Absolutně nechápu. Zase jsme vedli. A zase je to remíza. To se dá dělat, no.
Dobrá střela. Dobrá střela, aspoň to podržíme. Před koncem druhé třetiny. Tak, už se nic nestalo ve druhé třetině. Jdeme do šaten za stavu 3-3. No, co na to říct? Myslím si, že jsme dávno mohli vést už i klidně o dva góly. Bohužel ty přesilovky nám to zkomplikovaly. Teda ty fauly. A my začínáme v první formaci teďka. Tak trenér díky tomu gólu nás povýšil. To je určitě skvělé. Jo, tak nevím, co sdělal Straňas, ale OK, stává se. Nevadí. Výborně, Kaceto, kde má puk, výborně, pod sebou. Teď už asi půjdeme ze hry. Traňas si nás volá. Je to vyrovnané, takže chci, abys na ně přitlačil. Zaměřte na útočení, ať to vytřískáme nějakou golovou šanci, jasné? Týmový hráč, zkusím ten nerozhodný stav rozseknout a dovez nás k víře. Slip, nakopni nás. Hvězda, střel další gol, zajistím pro nás ten vytoužený gol. Pojďme týmového hráče. Na druhý gol už si v dnešním utkání netroufnu. Na to už si netroufnu, i tak ten první byl haluzovej. Radši půjdeme na týmového hráče a zkusíme prostě dát gol, vyhrát. A tím pádem bychom to měli splnit. Tak, pojďme na to. Máme před sebou celou třetí třetinu. Teďka výborně můžeme jet dopředu. Pojď. Zkoušel jsem to do toho levého horního růžku a nepovedlo se. Nevadí. Škoda. Tak. Co teďka, hoši? Co teďka? Bojovat kotouč, výborně. Škoda, no. Straňas to myslel dobře, tu nahrávku. Hej, pořádně. Ne, jak to, že si to vzal ten puk? Ještě chvíli na tom ledě zůstanu. Pojď, nahraj mi dozadu. Vystřel. Ještě dorážka. Ne, škoda. Ale dobrá. Už máme všechno na zeleném, ty brďo. Super. Gol zatím nepadl. Doufejme, že padne akorát na naší straně. Nebo na naší straně v náš prospěch, tak jsem to chtěl říct. Výborně ho ale držíme, teďka je držíme tady v tom útočném, v tom jejich obraném pásmu. Nemůžou se z toho dostat, výborně jsem teďka vybojoval kotouč. A Kundrátek ho teďka ztratil, dojíždíme. Pozor, výborně Ondřej. Tak jsem tam viděl, ho si tam nikdo nekryje. Já prostě budu stát tam, kde chci a nebudu se řídit podle toho. Protože mě to ukazuje, že mám stát tam a bude gol. Tak to je špatné. Dostali jsme dva góly za tu dobu, co jsme tam nebyli. A 9 minut před koncem prohráváme 5-3. Vypadá to, že ten cíl asi nesplníme. Hej, tak já to nechápu. Já si o tu přihrávku žádám a on mi to nenahraje prostě. No nic, bude to těžké vyrovnat. Bude to těžké vyrovnat. Máme pouhý 9 minut. Ale to snad dáme. No, tady jsem nevěděl, co dělat, on mi to tak nahrála teďka. Ještě, že to dal vedle. Dobrá střela, no. Bohužel se ale golman stihl přesunout. Tak, teď budu stát tam, kde chci já, hezky tady si je pokrývat, jo? Tak. Ne. To měla být nahrávka.
Výborně, jedeme dopředu, pojď Jacku, Jacku, Jacku. Přidám. Přidám a už to bude asi těžké otočit, už to asi nedáme. Nechci to nějak zahazovat a ještě mají přesilovku zase minutu a půl, takže to už je konec. Tohle to už je konec. Ještě ale jsme tam vystřelili, zkusili jsme dát aspoň gól ještě. Ale bohužel krásně jsme to vyrovnali. Říkám, prohrálo nám to prostě ten zápas. No, ještě 6-3. Říkám, zápas nám prohrálo jenom ty přesilovky. Teda ty fauly prostě, jo, ty přesilovky na jejich straně. Džubinský třetí gól, hat-trick hezky. A jo, aspoň jsme si připsali gól. To je zase super. Sice jsme zklamali trenéra, do odvety se nám to bude těžko určitě obvracet. Ty jo, ještě jsme mohli dát druhý, nevadí. Bude se nám to otáčet těžce, protože jestli to skončí 6-3, my budeme muset dát 3 góly, no bude to těžké vyhrát a ještě postoupit, tak uvidíme. Ale pokud to příštím utkání dáme aspoň gól, tak zase budu spokojený. Tak, poslední 40 vteřin. Kdyby jsme ještě dali aspoň ten gól, aspoň na zlepšení toho skóre. Zkoušel jsem to vám svůj backendovku nějak nahodit. Kdyby jsme dali ještě aspoň ten gól, tak by to bylo do odvety určitě 100% lepší. Nahoru, moc nahoru, no. 20 vteřin. Pojďme ještě získat puk, pojďme. Pojď, ne. Získej ho pro mě. Nezíská. Konec. Finito. 6-3, konečný výsledek. Uvidíme, co nám řekne trenér. Dopad na rating. Minus 50 uvedení, minus 25, hou. No já vím, no, ale tak jako já za to nemůžu. Já jsem nefauloval, já jsem nedal ani jeden faul, to prostě... Nemáte říkat mě, trenére, máte to říkat těm, co faulovali. Já jsem dal gól, já jsem za svůj výkon spokojený. A to jakože, já když jsem nebyl na ledě, jsme dostali 2 góly, za to nemůžu. Jak jsem je měl asi nakopnout, když jsem tam nebyl. Takže uvidíme, no, co do odvety. Jestli nějak to ještě vyhrajeme, nebo ne. Ale přesilovky docela v pohodě. Já si myslím, že nějak se nám to tam trošku zlepšilo. Jak říkám, máme u spoluhráčů minus 25, jdeme na rozhovor. Výsledek jedna věc, ale ty jsi sám hrál famózně. Udělal jsi z toho vlastní show, myslíš, že si na něco podobného budeme muset zvykat? Já bych dal asi tu značku, bych kašlal a dal bych prostě, uvědomuji si, že jsem odehrál dobrý zápas, ale větší radost mám z naší předvedené týmové hry. Nepochybuji o tom, že tvůj trenér je potěšen, míříš ještě víš, máš ještě prostor, kde se zlepšovat. Myslím, že je třeba toho předvést ještě hodně, ale nenutně z mé strany. Hlavním cílem trenéra je udělat z nás silnější tým. Já si myslím, že to půjde otočit a vyhrát třeba 3-0, nebo aby se šlo aspoň do toho prodloužení. Já si myslím, že je to reálné. Uvidíme. Uvidíme, co předvedeme v dalším utkání. Pojďme se podívat, jak jsme teda na tom s tím hodnocením. Značka minus 25, vedení 75 a spoluhráči minus 25. OK. 6-3 teda výsledek prvního utkání. Není to to, co jsme si představovali. Doufejme, že teda postoupíme ještě a otočíme to, že nebudeme tolik faulovat a že si z toho naši spoluhráči vezmou příklad. Tohle už by ale pro dnešní videjko bylo všechno, pokud se vám video zbije pro líbilo, tak samozřejmě budu like za like. Když tady padne 10 lajků, tak budu se snažit co nejrychleji vydat další díl. Ještě jednou vám moc děkuju. Budu moc rád také za jakékoliv sdílení a za jakýkoliv odběr, protože jsem si všiml, že skoro 60% lidí, co mě sledují, nemají u mě odběr, takže běž to napravit. Běž tam zmáčknout to červené tlačítko lajku, teda červené tlačítko odebírat. Aha, u dalšího videa z BioPro. Ahoj.